Ahoj krásky, vítám z dalšího videa. Dneska to teda bude po dlouhý době, teda ne po dlouhý době, úplně první vlog. A jsme dneska s Tomem na hledání kešek, takže jsme vyrazili do přírody. A jak vidíte, tak je tady fakt jako pěkně. Bys měla říct, co ty kešky jsou, protože se všichni na to ptají. Tak... Je někteří, prostě to... Je taková aplikace geocaching, kde teda prostě máte souřadnice, kde jsou ukryty prostě různé krabičky a v tom jsou různé prostě věci nebo tak. Prostě v tom vždycky něco a tam se vždycky, když to najdete, tak se tam vždycky zapíšete a no a prostě další to bude třeba hledat, prostě to zase vrátí na to stejné místo. A když si z té krabičky něco vezmete, tak tam musíte něco vrátit zase, něco podobného třeba. No, je to jako celosvětová hra, je to na celém světě. Na celém světě jsou tam asi 2 miliony těch krabiček, kde je možná poschovávaný. Stačí si jenom najít tak aktuální polohu, zadat, kde zrovna jste, a on vám to ukáže, kde je nejbližší ta keška. No, takže dneska hledáme takhle v přírodě, je to fakt pěkně, tak to jsme si vybrali docela dobrý, že jako ptáči zpívají super. A je to paráda. Tak snad se poštěstí a najdeme, protože občas to je fakt tak jako zajímavě schovaný, jako pod kamenama, různě zahrabaný v zemi, jo. Koše. Jo, prostě takhle různě a na Instagramu jsem dávala už i pár fotek, kde teda jako jsou tady ty kešky, teda vyfocení, co jsme už našli. Pokud vás to zajímá, tak se tam na ten Instagram podívejte. Je to celkem zajímavý, protože některé ty kešky vypadají jako celkem pěkně. To jo, jako docela zajímavý, je to vymýšlejí dva mě to hledat. Dneska první zkouška. Jo, jsme jich našli 6, takže teďka tohle pokud najdeme, tak bude 7. Naše 7 keška. Bude se hlásit někam daleko. Nebudeme říkat, kde, nechceme prozrazovat, kde to jako můžete najít, takže... Stačí, to je tajemství. Jo, stačí, když si to sami najdete. Tak jo, já se pak zase vám ozvu za chvilku, až třeba budeme hledat. Takže už jsme ušli asi, nevím, asi přes 2 kiláky, protože tam ukazovala, GPSka ukazovala 3 kiláky, takže ještě nám zbývá asi půl kilometru, takže už to je docela dobrý. Wow, jaký auto? Asi přijeli psa. No ví, co tam přijeli. Takže za chvilku tam snad půjdem. Jako, no, snad tam dojdem. Už mi začíná být teda jako i docela teplo, bych tak jako řekla. No, tak já mám se mnou mikinu, tak se budím ještě víc. Ten šátek. Nechce se mi to jako nosit, no. Takže... Je jasný. Tak no. Je vedro. A je to hrozný nezvyk takhle držet tu ruku, prostě nejsem na to zvyklá, takže... Snad se vám to video jako bude líbit, prostě jako to bude to, takový spatra, jo. Je to pokus první. A můj pokus hlavní, protože jsem toto v životě netočil. A předtím jsem taky nic jiného netočil. Proto vám to může připadat, že jsem takový neuvolněný. A prostě takový stuhlej. Já taky, jo. Jako, ale mají tady pěkný, no, jako mezi... Nevím, kam jsme to zalezli, v životě jsem tady nebyla. Taky mezi domama, ježiši. Ani jeden z nás tady nebyl. Trošku novinka. No, když jeden z nás to má celkem blízko, tak tady ani jeden nebyl. Já to mám 3 kilometry, no. No jsme vycházeli od nás z baráku. Tak mě to ukázalo odsud 2,5. To mám od sebe. Jo, tak ty to máš ještě blíž. Aha. No, já jsem tady byl jako malej vždycky, ale... Já teda jako nikdy, no. Jsem teda jako nikdy nezabludila, je to krásný jako malej, ale tady mezi ty uličky nikdy vždycky. To je pěkný barák. To je, ukaž to. Rukem pěkný. Pěkný. Na samotě. U lesa, no. Ne. Bez lesa. Je, ale to zahradka nádherná. To je pěkná, no. Tak pěkná. A sloup. Takže my tam za chvilku budeme a zase se ozvu. Takže jsme jakože někde v cíli. A má to být někde pod kamenem. A jako já vůbec nevím, že tady žádný kamen jako není. Tady fakt není nic, ale... Hele, ovce. Jsem si myslela před chvilkou, že to je kamen. Tak asi ne. Pod kamenem bude? To je těch kamenů. Nebude to tady nějak, jako třeba tady, hele. Jo. Jako, já jim tady trošku rozhrabu silnici. Asi ne. A v poli to asi taky jako nebude, ne? A kde? Ale tamhle jsou nějaký šutry, tak asi tam. To je GPS teda jako.
To bude tady asi. Může to být. Není. Fuj, bro. Ale tam už taky nešáhnu, hele. Ale dítě, to se můj mravenec. No, nešáhnu. Pod kterým jako kamenem může ta navigačka na mě nevím. To je taky debilně to, přístupný. Jako kam kamen. Nevím, kde pod kamenem. Tam není to na vrchu. To je blbost, ne? Je to blbost, ale... To by ukazovalo cestu. Ale tamhle jsou nějaký cihle, není to tamhle. Co to je? To je z té druhé strany. No, ale jako tam. Nevím, co se tam kouknu. Jako tamhle. Asi. Tak to? Já nevím. Já nevím, co to je. Jo, no. Tady někde, tady tohle. Co? To je jedno, jak si vozi tam, kam jsme neměli. Někomu na soukromý pozemek trošku omyl. Jako takže... Trochu vedle, takže jdeme hledat znova. Takže zkusíme hledat tu tady někde po trávě, no tak jako... No, to mě zajímá, říká kam, že si pod dubem. Ty asi pán... Pod dubem, ví, za dubem. Já si pán ví, o čem mluví, to jo. Že jo, ale jako, kde dub? No, je dub nějak tam. Tak a co je dub? Jako soukromý pozemek, má to bylo ohraničený celkem. Jo no. Tak člověk může... Kamen. Vím tamhle, ale tady je kamen, ale je to tady takový vyšlapaný, tak nevím. Vlazeš tam? To si bych pod tebe neudělal, hele. Víš, že jsou tam kopřivy? Ano, to je super. Je to tam? Tak asi jako ne. Au. Au. Nezraň se. Šutr, hej. Hej, šutr. Tady je úplný kůl. Takže takovýmhle terénem se jako prodíráme, furt to nemůžeme najít. Někdo už nás vyhodil, že jsme někomu lezeme po pozemku. Tady prostě nic jako není. Tady to je jakási vyhlídka. Že to se jako... A byla, že to je pod týmem. Šiši. To je jako vážně. Jau! To píchá. Tak jo. To jsou několik kamenů, hele. Šuty. Pod kamenem, jako... Tak asi za chvíli zase za hodinu hledání. Tohle kaška je fakt hodně, hodně těžká, jako... Jsme prošli však celý pole, všechny kameny, co tady byly. A nic jsme nenašli, ale teďka nás nějaký pán tady jako navedl, že máme jít tamhle k tomu stromu. Takže pokusíme se znova, no. Je to ten pán, co nám vykázal, že jsme na cizím pozemku. No. Tak vám ještě poradil, protože ví, že to tady všichni hledají. Tak asi ví. Tak to je pokus. Asi ví, no. Tamhle to bude, tamhle to bude. Možná. Co, je to ona? Ne? Jo? Jo, je to. Pojďte Eureka. Se podívat, jak je to ukrytý. Takže takhle pod kamenem. Vidíte, tady to, takhle ještě vyndá a takhle vypadá keška. Jo. Je to asi takhle. Koukneme se, co v ní je. Skrýš pro hru, prosím, našli jste to, super! Pak všechno vystříháš a upravíš. Jo. Jsou v tom nějaký papírky a psali, že tam má být tady tuška, hele. Tušku mám, kdyby máš náhodou, tušku asi už někdo jako vybrakoval. Asi takovýhle seznám. Wow, si to teda ukážu našim. Tak. Je, to je takový lejstro. Takže my se zapíšeme a pak zase jdeme hledat další kešku. Takže asi... my se vám ozveme a našli jsme.
Tomáš mi to právě zpíval, tak se tomu směju, no. Takže jedeme na druhou kešku, možná si, já nevím, prostě jsem si nějak myslela, že to je jenom 200 metrů od té, kde jsme byli teďka. Jenže nějak jako není, ale vede nás to 3 kilometry někam zase jinam. Tak ale jako směrem domů, tak já nevím, tak no, uvidíme, kam dojdem. Uvidíme, kam dojdem. Já si myslím, že to spíš bude tady takhle nahoře, jako křížku. Nevím, něco, má to být nějaký prostě památní kříž něčeho, nevím čeho. Něčeho. Takže uvidíme, kam nás to teda dovede, zase určitě mi dáme vědět. Ale to je taková... auto, ne? Auto? No, asi ne. No, tak uvidíme, kam dojdem teda, no. Vůbec netuším, kde to může být. Cítíme se cestou zpátky, odkud Čechás. No. Takže nás to zavedlo někam do lesa, ale je tady fakt jako pěkně, já nevím vůbec jako kam jdeme. A tady, takovýhle je krásný tady výhled. Jo, takovýhle kopce, tam nás to doufám nepovede. Oh. Oh yeah. Uvidíme, kam to povede. Jo. Nevím, vůbec, jak jsem v životě nebyla. To já také ne. A to, že jako to nemám jako úplně daleko, ale nikdy jsem nevěděla, že to je nějaká taková cesta, jako vůbec je. Ale to je fakt krásně. Takový krásný přírodní území. Spoustu přátel máš v zelené údolí. Až už do kolí. Tak jo, zase uvidíme, kam dojdem. Takže jsme úplně vyčerpaní a už se blížíme k poslední, teda k dnešní poslední kešce. A už je jenom tenhle kousíček na dosah a nevíme, jak se dostaneme domů, protože jsme docela daleko. Asi bude na autobusem to vypadá, že narazíme na jednu zastávku, co je tady poblíž. Jo, no. A pojedeme. Jinak to nevidím, počkej, ale tady skočíme, jako. Vydalský. Bože, to jsou terény, teda, jako. Hej, to je nějaký vysoký. A mokrý hlavně. Tak si vyčistíme boty, fajn. A kříž. A to je zase takový malý kříž. Jo, no. Na fotce, jak vypadá možná větší. A jedno, je to kříž. Hop. A kolik ti ukazuje GP? To je jedno, teď už jsem u toho. Takže tady je křížek a keško, kde jsi? Kde to může jako být? Nevím, je to vůbec tam někde. A to asi nebude ono. Říkali u křížku, kde to mám sakra hledat. Ne? A tady je to takový jako vyšlepaný. Nebude to na stromě, že ne? Doufám. Ale že se líp podíváme tu, ale to je trhní. Aha, tak jako super schovka, když to ani to nevidíme. Takže my hledáme dál. Takže hledání neúspěšný. Jsme úplně unavení úplně z toho hledání, jsme tady se všechno prohrabali. Našli jsme milion mravenišť. A fakt jako, asi se nám vůbec nechce dám, protože je to hrozně daleko. Takže tady už jsme to prostě všechno prohledali. Nikde nic není a... Všechno jsme rozkopali. Cesta je daleká, zpátky se nám nechce. Tak to asi zůstane. Tak to budeme muset zůstat. Takže no. Pokud tohle video nezveřejním, tak se to ani nedozvíte, protože jsme tady zůstali a bydlíme tady. Takže... Co jinak na to říct, no, tak když se dostaneme dom, natočíme konec tady toho vlogu, že jsme šťastně přijeli domů. Jsme se dostali aspoň domů, když už jsme nic nenašli. Jenom jednu. Tak aspoň tu jednu, i ta nám dala dost zabrat, takže... Ta jedna byla taky složitá, vedla nás 200 metrů od místa, která GPS ukazovala. No kdyby 200, to bylo hodně daleko od GPSky, takže to bylo docela těžké. Takže celkem těžká keška a tady ta, to jsme museli se vlastně vrátit zpátky, odkud jsme vycházeli. A další 3 kiláky. 3 kiláky na vrch a
A teď pak... to máme asi dalších 6 domů. Další 6 domů z toho místa. Takže... Buď si počkáme na autobus, anebo po svých přespole. Tak půjdeme pomalu dom, já tady nechci čekat. Tak jdem pomalu. Chci domů. Takže zatím ahoj.